Střídání obou týmů proběhlo rychle, hladce a bez komplikací. I hned po příjezdu jsme nasadili průzkumnou skupinu, která provedla rekognoskaci celé oblasti. Nasadili jsme obsluhu flexitanků k plnění vrtulníků. A i hned druhý den jsme se zapojili do hasebních prací. Během včerejška jsme byli nasazeni ve dvou oblastech, přičemž nasazení na druhé oblasti bylo na ploše zhruba 900 hektarů, kde společně s řeckými kolegy a s ostatními mezinárodními týmy zasahujeme ještě teď.